jsem Stella a vítám vás u nového videa a u dnešního dílu Důkazu 111. No a hned na začátek vás trošku zahltím mýma youtuberskýma problémama. Protože já jsem před chvílí dotočila video Simíku a už mám nachystaný setup, vytahaná světla a tak dál, tak jsem si řekla, že bude paráda natočit hned druhé video. No, háček to má jeden. Trošku jsem si zapomněla dát nabíjet telefon a mít iPhone je super, dokud nepotřebujete mít zaplý sluchátka a nabíječku najednou, protože tam to prostě nejde. Takže mám 20% baterky tady v tom krámu a musíte doufat a držet mi palce, že to s náma dneska zvládne a že nahrajeme aspoň obstojnou půl hodinku nebo 20 minut. Tak jdeme na to, dokud ten přístroj ještě funguje, protože já fakt nevěřím. Paráda, a než jsem dopovídala, už mám jenom 19%, ne 20. Tak mi držte palce, pěstí, cokoliv. I u nohou. A jdeme na to. Tak, Alice teda nafasovala svůj pokoj a uvidíme, co se bude dít dál. Tak tady mám spát? Utírali tady někdy vůbec prach? A to jí slibovali, že je tam čisto. Jste někde v tomhle hotelu straší, bude to tady. Tak co dál, Alice, povídej. Já se si vybaluje podle zvuku. Jen klid, Alice, to bude v pořádku. Odevzdám ten zatracený důkaz a zítra budu zase doma. Všechno bude v pořádku. Ona si fakt nepodívá, co v něm je. Nikdo se o ničem nedozví. Stejně je to hloupost. Co jsem tehdy měla asi dělat? Tomu dítěti už bych stejně nepomohla. Jako já bych asi taky jela dál. Zase ta hlava. Možná, když se osprchuju a vezmu si prášky. Kde to mají ručníky? Ona si furt nedala ty prášky. A doufám, že si ten důkaz vezme do sprchy, protože celou dobu ho bránila. Snad budou tamhle v té velké skříni. A jestli ho teď nechá bez dozoru, tak je fakt hloupější, než jsem si myslela. Vypadá skoro až děsivě. Co je děsivý? Sprcha, ruční? Cože? Kam si asi mám dát kabát? Je skříň. Mohla bych zkusit tu skříň vypáčit. Zámek vypadá dost jednoduše. O, já bych tu skříň určitě vypáčila. Jako třeba tam bude něco zajímavého a... Já jsem zvědavá prostě, jdeme páčit skříň. A co by ne? Je to můj pokoj, moje skříň. No to asi úplně není dobrý názor, ale jdeme na to. Asi prach. No to snad nemyslí vážně. Tolik prachu. A co je tohle? Čepice? Ponožky? To bych najít nechtěla. To je skladiště, nebo to tu zbylo po hostech? Fuj. Souhlasím. Všechno dětské oblečení. To bude bez tak toho mrtvýho kluka, to by jasný. Vypadá to, že to tady leží už nějakou dobu. A mimochodem, že to stopuju. Naposled, když jsem video stříhala, tak jsem si uvědomila, že volající říkal do telefonu Alice, že projížděla okolo 10letého chlapce. Tudíž předpokládám, že to musel být někdo blízký od toho chlapce, protože jak jinak by věděl, že je 10letý. To je taková vsuvka. Tady snad byl dětský pokoj? Je to jenom náhoda? On bez tak. Bez tak ta rodina vlastní ten hotel od toho kluka a pak ji tam všichni zabijou taková společně. Taková hezká hračka. Ach, tak nepříjemný zvuk. Hodně děsivá hračka, typická hororová. Konečně ticho. Měla bych si vzít prášky a doufat, že po nich neusnu. No jo, měla bych si vzít prášky, nebo si mám nejdřív vybalit. Já bych si nevybalovala, protože na co? Já třeba v hotelech většinou si jako věci nevybaluju, já je mám prostě poskládaný v tašce a beru je hned z té tašky. Já jako skříně v hotelech nějak nepoužívám, pokud tam jsem na pár dní. Takové zvláštní místo pro setkání. Divní lidé, bouřka, duchové. Jestli si ale ten člověk myslí, že mě vyděsí, jako by nestačilo, že jsem musela ukrást ten důkaz. Pokud se na to přijde... Tak co, Alice, tak co? Co to bylo? Bubák. Je tam někdo? Halo? Možná bych to měla zkontrolovat. Ale radši bych si dala sprchu. Budem zodpovědný, zkontroluj. Se mnou se tady nikdo hrát nebude, k sakru. Je tady někdo? Halo? Asi jsem jenom paranoidní. To je tak napínavý, že ani nemluvím. Ona zakopla o tu děsivou hračku. Co to dělá? Někdo ji přemístil, ne. Prach na podlaze je setřený. Skoro se zdá. No někdo tam něco byl, tam to se nezdá. Drafta vyjde najevo? To nedává smysl. To dává smysl!
Škoda, že by. No jo. Pravda. Jasně, Alice. Pravda vyjde najevo. Ano, ano, kolikrát. Kolikrát to musí zopakovat. To jsou kostrbaté a roztřesené, jako kdyby to psal nějaký stařec. A? A nebo dítě. To přece nemůže být náhoda. Ale jak se ten někdo dostal do mého pokoje? Dveřma? Nebo... Tam furt co je? Co to k čertu? Měla bych se jít podívat, co se to děje? No, sama mám dost starostí. Já jsem zvědavá, já nevydržím se jít nepodívat, já chci vědět všechno. Takže se podíváme, ale sázím na to, že Hugo zmizí nebo se mu něco stane. Schválně se si stopněte video a napište mi do komentářů, kdo si myslí, že se Hugovi taky něco stane nebo že zmizí. A nebo jestli si myslíte, že bude v pohodě. Tak, jdeme zpátky do hry. Tak jo, tak jo. Zločin nikdy nespí ani v Harbor Watch Inn. Přesně tak. A když nespí zločin, tak ani ona. Nemůžu spát ani já. Je to hodně předvídatelný tenhle příběh, hodně. Na druhou stranu já jsem viděla už hodně detektivek a hororovek, protože ten žánr zbožňuju. A tohle je hnusný zvuk. Paní Kestvilová? Proč takový povyk? Mám se jít dolů, nebo budu poslouchat tady, schovaná? Já bych zůstala nahoře. Raději zůstanu tady nahoře. Čím méně se budu motat do cizích věcí, tím lépe. Vše bude dobré. Kde jste ho viděla na pořadě? Zmizel. Zatem do koupelny a najednou jsem pryč. A nemohu se schovat. Proč jsi to prosím vás dělal? Pokojně chodím. Neschovávám. To by mohl být Hugo u ní v pokoji. Ten malý kluk se ztratil. Měla bych jít dolů za ostatními? Ano, ať nejsi podezřelá. Nemůžu se tady přece schovávat jako zbabělec. Tohle je vážné. Neplačte, paní Kestvilová. To bude dobré. Stalo se něco? Prosím, paní Velsová, pomozte mi. Pomozte. Adél, uklidni se. Všechno se vyřeší. Můžete mi už konečně říct, co se tu děje? Hugo. Hugo je pryč. Manželé Kestvilovi nemohou najít svého syna. Určitě se mu něco stalo. Vím to. Já taky. Třeba se jim někde schovává. To by můj Hugo neudělal. No, Hugo je zpratek. Prosím, vy jste policistka. Najděte ho. Udělejte něco. Teď tam jsou dva policisti. Jak víš, že jsem policistka? Měla bych se jí na to zeptat? Jo. Nevzpomínám si, že bych vám říkala, že jsem policistka. Cože? Odkud to víte? Já nevím. Zaslechla jsem vás, jak o tom mluvíte na recepci. Prosím vás, ztratil se nám syn. Můžete přestat řešit blbosti. Najděte mě. Ty je nepříjemnej. Zapřísahám vás. Ale... Co ale? To mám kvůli zatulenému klukovi riskovat svoji kariéru? Ale co, když se mu opravdu něco stalo? Mám pomoct? Hele, mohla by si pomocí jednomu klukovi vykompenzovat smrt druhýho? Ne, funguje to tak, já nevím, ale asi pomůžeme. Samozřejmě, že vám pomůžu. Ethel, je možné, aby se chlapec nějak dostal z hotelu ven? Vyloučeno. Seděla takže jsem uvnitř. Na recepci celý večer. Tam neprošel. A v tom případě musí být pořád v hotelu. Bohužel máte asi pravdu. Bohužel. Bohužel? Vzpomínáte si, drahá, proč jsme vás museli ubytovat? Ježíš, ne, reverend ho snědl. Jako já vím, že... Jak to říct, aby mi YouTube nezabanoval video? Jako vtipy na pobožné kněze. Knězové se jim říká vtipy na kněze, který mají zájem o děti, jakože je jich hodně, ale se nemůžu odpustit. Já si myslím, že si ho reverend nikdy schovává a úplně s ním nevymítá duchy. Samozřejmě si myslím, že se Hugo nejspíš jen někde schoval, ale... Jestli chcete zase začít o strašidlech. Proč tady pořád všichni stojíte? Dělejte něco. Ty vole. Zatímco se tu bavíte, on možná někde trpí. Hugo. Zlatíčko, kde jsi? Dělejte někdo něco. Adél, uklidni se. Hugo je zpratek, no, se Adél, schovává. Tolik, paní Kestvilová. A je mu jedno, jak se jeho matka cítí. Dejte mi pokoj. Já ho musím najít. No, lidi, jo. Nestojte tady a pomozte mi. Hugo! To je náš. Musím paní Kestvilovou nějak uklidnit. Jemně nebo rychle? Rychle, nemáme čas ztrácet čas. Paní paní Kestvilová! Out! Dovolujete. To jsem nečekala.
Jste v pořádku? Paní Kesvilová. Ona jí fakt praštila. Teď se prosím vraťte do svého pokoje. A váš pan manžel taky. To platí i pro vás, reverende. Jak si přejete? Etel, zamkněte vchod do hotelu a uvědomte personál. Hned to bude drahá. Hugo se nejspíš brzy sám objeví a bude vás hledat ve vašem pokoji. Za žádnou cenu proto nevycházejte. Ale... Je vám to jasné? Ano. Já sama postupně prohledám všechny pokoje a další místnosti. Děkujeme. To je v pořádku. Je to přece jenom moje práce. Bohužel. Jasně, a já musím zaplatit hru, takže doufám, že mám v telefonu ještě uloženou kartu. Hotovo. Výborně, můžeme pokračovat, problém vyřešen. Tak dobře. Etel zamknula vchodové dveře. Všichni hosté na svých pokojích a já tady. Můžu zapomenout na to, že bych se zítra tiše vytratila a nikdo si nepamatoval, že jsem tu byla. No, to jo. Kam jsem se tu pro boha dostala? Do hotelu. Harbor něco. Aspoň, že ta hlava mě už tolik nebolí. Prášky tady na patře jsou tři pokoje. Podle toho pláče jsou v pokoji číslo 1 ubytování zřejmě Kesvilovi. Detektiv Broderick, myslím, říkal, že bydlí vedle a třetí pokoj musí být tady reverenda. Má tohle všechno, co se tu děje, nějakou souvislost s tím, proč jsem tady já? Rozhodně. Nedovedu si představit, že by mě sem pozval ten opilý reverend nebo uplakaná matka. Ale když to nebyl nikdo z nich... To budou majitelé hotelu. Tak kdo tedy? 100%. Nejprve bych měla zkontrolovat manžela Kesvilovi. Zjistit, jak to vše začalo. Tak do toho. Budeme poslouchat za dveřmi? To nezní přívětivě. Nezní. Asi bych je měla nechat osamotěné tady jen tak stát a poslouchat za dveřmi. Ale kdo ví, co všechno se můžu dozvědět? No? Mám zaklepat, anebo bych měla chvíli poslouchat? Chvíli poslouchat, rozhodně. Raději si to ještě poslechnu. Třeba se dozvím víc, než by mi řekli dobrovolně. Já si myslím. Chceš, abych něco udělal, tak udělám. Najdu Huga, a pak mi snad dáš pokoj. Kam jdeš? Kam mě to chceš nechat samotnou? Co tady děláte? Já... Jdu za vámi. Prohledávám pokoje. Aha. Vlastně jsem s vámi chtěla mluvit. Tak pojďte dál. On by porušil její rozkaz, kdyby nepřišla. Omlouvám se, že vás ruším. Paní Kesvilová, moc mě mrzí, že jsem vás předtím udeřila. To je v pořádku. Netrapte si tím. Nemůžete nás aspoň teď nechat. Našla jste ho. Víte něco? Kdyby zatím to stihla. Bohužel ne. Potřebovala bych se vás zeptat na pár otázek, jestli vám to nevadí. Samozřejmě. Adel, přece... Richarde, ptejte se. Kdy a kde jste viděli vašeho syna naposledy? Jak originální otázka. Richarde, přestaň. Asi před hodinou. Možná hodinou a půl. Seděl tady na posteli a četl si. Šla jsem se osprchovat. Nemohla jsem být pryč dlouho, snad 10-12 minut. Ale když jsem přišla z koupelny, byl pryč. Kde jste byl v tu dobu vy, pane Kesvile? Dole v hale. Seděl na baru. Adel. Není možné, že šel Hugo dolů za vámi? To bych ho tam musel vidět. Hugo by určitě jen tak z pokoje neodešel. Tak jak to, že tu není? Jen klid. Měla praštit toho chlapa, ne? Paní Kesvilová, říkala jste, že si Hugo četl, než jste odešla. Ano. Co to tady bylo? Tady seděl a četl si, chudáček můj. Kde je ta kniha? Je to moc chytrý chlapec, že už umí číst. Kolik je mu let? 5? Před pár dny mu bylo 6. Tahle dovolená byl tak trochu i dárek pro něj. Já jsem ho naučil číst už, když mu byly 4. Nechtěl, nesoustředil se, ale naučil jsem ho to. To je úžasné. A co čte nejraději? Pohádky a fantazy, příběhy. Jde mu to zatím pomalu. To víte, je ještě tak malý. Na cestu jsem si zabalil Alenku v říši divů. Podívejte. Oh, vážně? A hlavní postava je Elise, to je vtipný. Už dát laskavě pokoj, paní. Richarde, snaží se nám pomoct. Tím, že si tu listuje v knížkách. Co to má za smysl? Chtěla byste snad vědět, co jsme snídali? Nebo ještě něco jiného strašně důležitého? Mám se dál vyptávat otce nebo matky?
Možná otce, on jak je podrážděný, tak by z něho něco mohlo vypadnout. Ona je taková v klidu, ale já bych to typla, že on třeba se s ním mohl nějak neschodnout a Hugo možná utekl? Nevím, chová se přehnaně a přijde mi, že něco zatajuje, takže si budeme vyptávat otce. Promiňte mi to, pane Kesvile, ale každý detail může být podstatný. Bože, kluk má rád pohádky, jako každý dítě v jeho věku. K čemu vám to bude? Přestaň s tím. Všechno je to pitomost. Proč si to myslíte? Co? Proč je podle vás všechno pitomost? Paní Velsová ví, co dělá. Vždyť se nic nestalo. Kdyby o něco šlo, zavolám pravou policii. To už přeháníš. To je jako fakt. On spíš někde sedí a cpe se sladkostma. Co ty o něm víš? Vůbec se o něj nestaráš. Ty se zase nestaráš o nic jinýho. Mám toho dost. Budu se jim do toho plést, nebo už raději půjdu. Ještě tomu dáme šanci. Promiň, je to náš syn. Teď ty mu ale nedáš ani na chvíli pokoj. Jednou ho nechám bez dozoru a takhle to potom dopadá. Tak dost. Se vší úctou nemám teď čas ani náladu poslouchat vaše hádky. Chci vám pomoct, ale to můžu jen tehdy, když budete spolupracovat. Ale kdyby ho pořád nekrmila sladkostma, neběhal by sám po chodbách. Ty bys měl radši vůbec. Zase přehání. Na tohle nemám čas ani náladu. No, to je fakt. Ty ho nadspáváš a... Od Kesvilových se už asi nic zajímavého nerozvím. Ale kam teď? Detektiv nebo reverend? Mám navštívit detektiva nebo reverenda? Detektiv by nám mohl pomoci při pátrání, takže bych zkusila detektiva. Reverend by mohl být docela nějaký zvrhlík, co drží kluka, ale stejně si na něho chceme vzít toho detektiva, aby jsme na něj nešli sami, ne? Raději se podívám k detektivu Broderickovi. Kdo ví, třeba mi může pomoct v pátrání. No. Co je to za zvuky? On už zase usnul? To mluví ze spaní? Co se mu asi zdá, když tak vyvádí? Mám zaklepat, nebo ho raději nechám spát? Zaklepej, už jsi tam jednou vydala, tak klep. Nedá se nic dělat. Raději ho vzpokývám. Nedá se nic dělat. To je? Co je? Promiňte, já... A to jste vy, paní kolegyně. Tak pojďte dál. Pojďte, no. Omlouvám se, že vás budím. Ne, já nespal. Ne? Co teda dělal? Dáte si se mnou sklenici whisky? Teď? Ne. Už je dávno po pátě. Ne. Ztratilo se tu přece dítě. Jo, tohle. Potřebovala bych vaši pomoc. No, ale... On je nedovolené. No právě řeším jiný případ. Složitější. Takže vyžadujeme absolutní soustředění. Jiný případ? Vždyť jste na dovolené, ne? Některé zločiny se nedají nikdy. Je to on je podezřelý. Kolegyně, na tohle přece stačíte sama. To myslíte vážně? Wow. Prosím vás, nějaké dítě se na chvíli schovalo před rodiči. Nemá kam utéct a tady se mu nemohlo nic stát. No. Vážně to hodláte riskovat? Ne, asi máte pravdu. No, hurá. Měli bychom něco udělat. Hurá. Pro jistotu. Tak možná není tolik podezřelý. Takové ztracené dítě. To vlastně není žádná maličkost, že? No to není. Rozhodně. To je velká věc. Důležitá. No ano. Myslím, že únosce... Únosce? No, vždy musíme počítat s tou nejhorší variantou. Nebo ví něco, co mi takže únosce bude docela jistě někdo, kdo je jen velice málo viděn. Možná dokonce barman. Prý dnes kvůli bouřce nemohl přijet, ale co když se tu někde schovává? Nebo kuchař. Viděla jste ho? Zatím ne. Neuvěřitelně protivný chlap. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby v tom měl prsty. A kdo viděl reverenda? Nebo zatím stojí oba dva. To je taky... Uvařili ho, do polivky dali Huga. Má smysl ho dál poslouchat? Ještě chvíli, jo, my chceme znát každý detail a on mluví tak zvláštně. Já si myslím, že on ví něco, co mi ne. A mám pocit, že třeba Huga nechali zmizet, aby vyzkoušeli, jestli by se Alice tentokrát dítěte zastala, nebo prostě něco takového. Já nevím. Poslouchat. Víte, paní kolegyně, nevěřila byste, jak často je snadné najít vraha. Obvykle opravdu stačí najít toho, kdo není vidět.
Například u nás v Bostonu. Před několika lety, tuším, že to bylo před 7 či 8, jsem vyšetřoval vraždu jedné staré paní, přímo babičky, dalo by se říct. Žila už sama, jen jednou týdně k ní chodila snacha s nákupem a sem tam se u ní zastavila domovnice. Aha. Jak se u nás v Bostonu říká na kus řeči. A vidíte, normální policista by zdlouhavě a hlavně zbytečně vyslýchal ty dvě nebohé ženy. Aha. Snacha měla po té babičce co dědit. Domovnice zas mohla volný byt pronajímat majetnějšímu nájemníkovi. To jsou silné motivy, nemyslete ale... si. Ale já jsem si řekl, pozor, takhle ne. Takhle se nad tím nesmí uvažovat. Domovnice ne? A snacha, to je moc jednoduché. Je. Moc jasné. Obě jsou podezřelé. Obě jsou vidět. Ano. Ty to nemohly být. Byl to zeď. No a skutečně. Nevím, jak mě to napadlo, ale dostal jsem geniální nápad a podíval jsem se té staré mrtvé babičce pod dřes. No. Co? A co byste řekla, paní kolegyně? Nově opravený sifon. A tak hned je instalatér. Hned mi to bylo jasné. Tak jsem si zjistil, kdo u té babičky spravoval potrubí a našel jsem vám instalatéra. No, nebudu vás zdržovat hloupostmi. Byl to on. Zkrátka po 7hodinovém výslechu se přiznal, že tu starou, nebohou, mrtvou babičku zabil. Ne, proč, co? Dodnes. Nebohou, starou, mrtvou zabil. Já si myslím, že ve chvíli, kdy zabil, nebyla mrtvá. Tohle se trochu nepovedlo. On zabil jenom babičku. Mrtvá babička byla až pak. Sedí zavřený a ve vězení si určitě pořád láme hlavu, jak na mě ten Broderick jenom přišel. Ale to on se nedozví. To nikdo nechápe a přitom je to tak jednoduché. Instalatéři nejsou prostě vidět. Přijdou k vám, vy si je úplně cizí lidi, pustíte do bytu a pak zas odejdou. To je fakt. Nikdo si jich nevšiml. Takže odteď se bojím instalatérů. A navíc znají systém vod a kanalizací. Můžou se protáhnout potrubím. Ani nezjistíte, že jsou u vás. Myslím, že udělám líp, když se nenápadně vytratím. A protože si to ve vašem bytě stačili při opravě dobře prohlédnout, vím přesně, kde co má. To nebylo nenápadný, ta prostě odešla. A on zní trochu jako retardovaně, jestli furt mluví sám. Tak to bylo... náročné. Ano, bylo to můžu náročné. Jít ještě za reverendem, anebo rovnou o patro výš. Mám jít za reverendem, nebo rovnou nahoru? Prověříme všechny, takže za reverendem. Takže reverend. To je zvláštní. Přísahala bych, že jsem ho před chvíli slyšela. No nic. Půjdu zatím prohlédnout do druhé patro. Bez tak dělá, že tam není. No a v tuhle chvíli já to asi pro dnešek ukončím. Mě tahle ta hra hrozně rychle utíká. Já když ji poslouchám, tak ztrácím úplně pojem o čase. A fakt si myslím, že bych ji dokázala odehrát celou, ale my už zase máme půl hodinku záznamu. Takže končíme v tomhle patře a druhé patro si budeme šetřit na příště. Mějte krásný zbytek dne a uvidíme se u další epizody. Ahoj!